proslulá kulturní památka a jedno z nejvýznamnějších archeologických nalezišť v Asii. Tyto památky hrály specificky pohřební roli. Obrovské svatyně, z nichž každá byla postavena jedním panovníkem na místě jménem Angkor. Podle výzkumů se ve své době jednalo o největší město na světě. Představte si všechny katedrály Francie shromážděné v jednom rozlehlém lese, jako je například Fontainebleau. Angkor je něco podobného. Znovu objevený Angkor. V úterý ve 21.50 na CS Mystery.